Tak já vás tady vítám, díky, že jste přišli v takovém hojném počtu. Já se jmenuji Tomáš Kukra, pokud jste mě už stokrát neviděli a za 14 dní zase na Sutu neuvidíte. A já vám budu mít tady takovou krátkou prezentaci o Kristýnce, což je informační systém, který řídí tady klub Buben, kde jsme tady výjimečně v zasedačce, v klubovně klubu Buben. A já jsem tady nějakou dobu působil, teď už tady jenom pomáhám a pracuji na fakultě informatiky a jsem členem klubu Tech SU. Takže nejdřív, proč je potřeba mít nějaký jako informační systém? To byste asi vymysleli. Potřebujeme mít nějakou evidenci členů a jejich zařízení, aby jsme viděli, kolik máme členů, mohli bychom je kontrolovat, jako jestli ten člověk je člen nebo není člen, a pak potřebujeme vědět, jestli mají nějaké zařízení nebo kolik mají počítačů, jestli je můžeme připojit do sítě, aby jsme tam připojili toho, koho tam připojit chceme. A další bonusy, které jsou poměrně dost potřeba, je mít evidenci plateb a těm lidem nějak přidělovat IP adresy. A v lepším případě je umět i zpátky dohledat, kdo měl kdy jakou IP adresu. Aby jsme v tom měli tak nějak jako pořádek. A v současném systému, tady na Bubenči, máme 746 uživatelů, 416 členů, já to číst nebudu, to si tam můžete postudovat sami. Všimněte si, že máme 10 000 záznamů v logu, to znamená, že se tam provedlo 10 000 operací, které jsou nějak zaznamenané a dají se zpátky dohledat. Já myslím, že na Strahově máte asi ještě větší počet, že jo? Ale tak tady ten systém běží rok. A to, že máme jako docela pár uživatelů, tak je tam to číslo docela slušný. Ještě kdybyste mě toho chtěli skočit, nebo tam přidat nějaký svůj postřeh či dotaz, klidně do toho skočte. Ale ještě to běží nakladně v klubu Bion, ale tam je to ještě v menším počtu, takže tam to není až tak úplně zajímavý. Před 2 lety ještě tady byl systém, který se jmenoval Bugs, který měl takovej, nevím, jestli se to mělo jmenovat radši bug, to bylo takový lepší. Byly tam plaintextový hesla, nedalo se tam dohledat, kdo co kdy změnil, databáze neměla žádnou validaci a bylo to tam celkově takový veselý. Můžeme se na to podívat, jak to vypadalo. Je tam něco vidět na tom? Oh, něco tam je. Tu horní větu jsem tam úplně jako si dávat nechtěl, ale to nevadí. A celkově to tam fakt žilo. Poslední záznam byl 3.10.2010. A ten systém úplně nevyhovoval, protože se to například nedali ani jako vypsat ty lidi jinak než nějakým fakt složitým výpisem z databáze. A celkově to dokázalo těm lidem, jako těm registrátorům to dávalo možnosti, co tam provádět. A třeba když hesla, jak tam byly v tom plaintextu, tak nejenom, že byly v databázi v plaintextu, ale když se ten člověk upravoval, tak se to heslo dalo do takového toho password políčka jako value v tom plaintextu. Takže pak se to tam dalo jako různě přečíst a tak jako nebylo to úplně to, co bychom tady chtěli používat. Takže jsme zjistili, že je potřeba něco nového. Ale psát to v nějakým takovým obskurním jazyce nebo jako složitě, to se nám rozhodně nechtělo. A tak já jsem se rozhodl, že napíšu systém, který bude novej a bude se jmenovat Kristýnka. Vzniklo to tak, že jsem hledal ženský jména, který mají v sobě IS, bude tam to Kristýnka. A celkově jsem to chtěl udělat tak, aby to bylo co nejjednodušší, ale za cenu toho, aby to nebylo úplně naprasený. Proč je to v Ruby? No, tak jako mohl jsem to napsat v PHP nebo v čemkoliv jiným, ale v tom Ruby si to napíše tak nějak jako rychle a úplně to nedovolí to prasit. Přiznávám, že jsem se jako krajně inspiroval strahovským systémem, který jsem jako, nepopsal jsem ho, ale šel jsem na to podobným způsobem. Tak, tadyhle je výpis, jak ten systém vypadá. Je úplně jasný, že? Ne, tady je jenom napsáno, kolik to má řádek kódu. Ten nahoře je současný výpis. To, že tam jsou testy, to toho si nevšímejte, k tomu se jako asi dostanu záhy. A současně to má celý ten systém, včetně všech těch HTML věcí a těch pohledů, má 1337 řádek. Ale když jsme ho nasazovali, což bylo někdy v září 2014, my jsme se rozhodli, že všechny ty lidi znovu zaregistrujeme, protože jiná volba není, než to z toho boxu vytáhnout, potřebovali jsme to všechno ověřit. Tak já jsem v té době odjel do Itálie, aby na mě nikdo nemohl a nenadávalo se na mě, že to špatně. A kluci to tady všech těch 500 lidí zaregistrovali, tak v té době jsme měli 670 řádek kódu a poměrně slušně to fungovalo. Pak jsme se ještě rozhodli, že tam budou potřeba další věci, které už nejsou úplně ta core funkcionalista, ale s těma 670 řádkama kódu jsem byl schopný fungovat dál.
Tak, tady je nějaký výpis základních modelů. Já jsem to nedával úplně do grafu, protože on vypadá tak trošku pekelně, ale po jednom to projde. Ukážu vám to v tom systému. Asi to vezmu spíš tady po pořadě. Já tady mám takovou testovací instanci. Pokusím se odhlásit, jestli to... Ne, abych asi netrefil heslo. Takže se odhlašovat nebudu. To trošku zvětším. Takhle ten systém vypadá. Největší core funkcionalita je to, že ta ženská se převlíká podle toho, jaký je roční období, nebo jaký je den a kdo má narozeniny. K tomu se pak dostaneme. A tady to vidí všichni členové, kteří se přihlásí. Tady jim to ukazuje, kdy mají platit, jaký je jejich IDčko a takovýhle věci. Ty data, co tam jsou teď, tak je výpis z toho aktuálního systému, jenom je to anonymizovaný, aby tam nebyly vidět rodní čísla, e-maily a platební údaje a podobné věci. Tak, jak jsem říkal, nejdůležitější pro nás je ten seznam členů. Což tady jako úplně jednoduše je takhle jeden dlouhatánský výpis. Dokonce v tom prvním systému se to ani jako nestránkovalo, ale byly tam ty lidi prostě vypsaný všichni a vyhledával se s tím CTRLF. Po těch prvních jako 200, 300, 400 lidí to docela fungovalo. Když už tam bylo víc, tak už to bylo poměrně netriviální v tom vyhledávat a dost dlouho to trvalo. Tak jsem tady dopsal vyhledávání. Můžeme napsat nějaký jméno. Vypíše se to, filtruje, hledá se to ve všech polích. Potom ten uživatel se dá zobrazit, tak vlastně není nic úplně zajímavého, světoborného. A o těch všech uživatelích evidujeme jméno, uživatelské jméno, to se tak nějak jako generuje. Zatím se ty lidi nikdy nepřihlašují, protože nemáme rádius. Potom pod nich potřebujeme vidět e-mail, heslo, který není v plain textu, takže si můžeme dovolit s tím nějak jako rozměnit pracovat. Potom tady máme číslo karty, a to používáme pro kartový systém, k tomu já se potom dostanu. A rozlišujeme různý druhy identifikace, a protože nemáme jenom členy z České republiky, ale i z jiných zemí, takže potřebujeme tady vědět od nich třeba číslo pasu. Pokud zadáte rodné číslo a napíšete tam nějakou hloupost, tak ten systém validuje rodné číslo jak na D-Roku, tak se tam počítají pak nějaké takové ty kontrolní součty. Číslo pasu se bohužel validovat nedá, takže tam se to nevaliduje. A potom evidujeme o tom člověku pokoj. Tolik se k těm základním informacím o členech. K IP adresám se to potom dostanu. Potom další věc. Jelikož jsme se snažíme chovat otevřeně, tak ty platby, co vám teď ukazuju, zase je to anonymizovaný, takže tam není nic dalšího vidět. Ale ten reálný seznam plateb může vidět každý člen. S tím, že se to nějak jako schovává, schovává se pár čísel těch čísel účtu, aby se to úplně neukazovalo, co se má. Ale vidíte, že tam jsou vidět i platby, které jsou odchozí. Takže ten každý člen klubu si může zjistit, jaký odchozí platby odcházely z toho účtu. A potom samozřejmě máme nějaký seznam IP adres, aby se dalo dohledat, kdo má jakou IP adresu, když na něj přijde nějaký oznámení a podobně. A potom, jak ta síť vypadá, tak o tom potom asi. Umíme dělat nějaké výpisy členů, protože studentská unie je ráda, aby když ví, jaký má členy, tak pak ten výpis vypadá nějak rozumně, tady je většinou rodní čísla jsou tam vypsané a tak. A tohle je taková core funkcionalita, kterou jsme měli na začátku. A teď přichází takový, a vlastně ještě jednu věc jsem zapomněl, to je log. Tadyhle je vidět, každá změna všeho se loguje. S tím, že podle toho, jaký máte práva, tak já třeba teď tady vidím úplně všechno, takže vidím i ty změny v tom modelu. Že třeba tady někdo vložil uživatele, který se jmenuje Ole Oli Oi, a tady jsem si upravil identifikaci na nějakou jinou. Takže se dá všechno zpátky dohledat. Pokud bych neměl až tak jako vysoký práva, tak mi zmizí ten sloupeček debug. Ale zase můžu dohledat, že já jsem upravil uživatele s tímhle jménem. A pak ten log funguje na druhou stranu, že ten se dá zobrazit logy, které se týkají toho uživatele. Je to takhle jako jedna jednoduchá stránka, aby to nebylo nic složitýho. Tohle je ta core funkcionalita, kterou jsme měli na začátku. A potom se to začalo rozšiřovat. S tím, že jsme potřebovali posílat něco jako infomaily všem členům, protože poslat ten e-mail 500 členům není úplně ono a posílat ho nějak jako najednou taky úplně není ono. Takže dokážeme posílat maily takhle nějak jako řízeně, že si tady připravím nějaký předmět a zprávu.
A teď to funguje tak, že se mi ta zpráva pošle, ale pošle se jenom mě, abych si mohl zkontrolovat, že ten e-mail opravdu vypadá, jak vypadat má. A vidíte ten systém, protože tu zprávu nemůžu posílat úplně synchronně, tak se používá delay job, že se to jako odloží a pošle se to až okamžiku, když ten systém na to bude mít čas, aby mi to rozhraní tam nebrzdilo. A potom tadyhle, když můžu si tu zprávu zobrazit, upravit, a nebo můžu spustit odesílání, to já teď dělat nebudu, protože by se mi to poslalo na těch 700 fiktivních e-mailů, který tam teď mám. A ještě to funguje tak, že to spustit odesílání, pokud nemáte ty jako práva admina, tak to musí udělat vždycky někdo jiný, než tu zprávu vytvořil. Aby tam třeba někdo nemohl psát zprávy, které jsou nějak blbě napsané, jsou třeba velkýma písmenama nebo tak. Jako. Tak, další věc, na kterou jsme potom narazili, tak je hlasování. Protože jsme potřebovali udělat volby a dělat to jenom papírově, to by nikoho asi nebavilo. No, tak jsme dopsali čas na hlasování, kde se třeba dají dělat takovýhle super hlasování. S tím, že ten systém funguje podobným principem, jako funguje anketa ČVUT, že si zaznamenáváme, kdo hlasoval. Zaznamenáváme si hlasy, takže to nedokážeme přímo spojit. Jelikož ovládáme celou tu síť, tak by se to dalo nějak asi hrozně složitě z logů dohledat, ale neděláme to a není to v té databázi. Já vám potom ukážu ten datový model, kde to fakt je vidět, že to tam není. A potom z toho vypadne takový nějaký seznam, který se používá potom dál pro volby. Tak, to je k tomu systému. To jsem asi tady prošel, co tady bylo. Greeter, penetration a reconfiguru se dostanu potom, to pak bude v těch zajímavějších částech. Tak, ten systém funguje tak, že každý uživatel, to tady otevřu, asi otevřu sebe, to bude vidět nejlíp, tak rozlišujeme jak různý statusy, že ten člověk, když se zaregistruje, tak je to prostě člověk, položka v databázi, která má některý z těchto možností a potom se mu přiřazují statusy. Buď podle platby, to tady dole to bude vidět, když máte větší monitor, tak se to zobrazuje nějak inteligentně, nic tady to je jenom, protože to je zmenšený. Takže tady vidíte, že já mám třeba status admin, který mě opravňuje k přístupu k všem těm věcem a mám ho do nějakého roku 2024, to je jedno. Ale tady jsem třeba, že jsem byl člen od září 2014 do března 2015. A tím, že je to šedý, tak ten status už neplatí. Tohle je tam přesně k tomu, aby se dalo dohledat, kdo kdy byl členem, kdo kdy co mohl provádět. A stejným způsobem to funguje i u těch IP adres. Tam je něco jako TTL, u mě to úplně vidět nebude, ale asi nejdu nějaký jiný uživatele. Tadyhle. Někdo, kdo má nějaký nižší ID. Tak tady je vidět, že tenhle uživatel byl členem, ale byl členem jenom do března tadyhle. Trošku zvětším, ať je tam vidět líp. Ale zase jsem mu to nastavil já. A byl členem jenom do nějaké doby, takže už to má všechno šedý. A to jsem je vidět u IP adres. Že měl přiřazenou nějakou natovanou adresu a můžeme zjistit, od kdy ji měl a do kdy ji měl. To je super, protože pak přijde nějaké jako oznámení, že máme někoho dohledat, tak toho se na to dá výborně použít. Tak, a rozlišujeme tyhle statusy a ty statusy mají nějaké nastavení a potom částku, kterou, podle čeho se to dá získat. Například ten status admin, tady to net znamená, že ten uživatel dostane právo využívat připojení k internetu. Třeba registrátor, ten může registrovat, ale připojení k internetu tím jako ten nárok nezískává. A pak třeba, když se člověk se stává členem, tak to funguje tak, že zaplatí 800 na ten účet. Tady to někde můžeme najít. V těch platbách se to zjistí. Ty platby se načítají nějak, tak tomu se pak dostanu. Tady jsou platby. Jen co se mi to protočí. Ještě, jelikož mi to běží lokálně, tak jo. Tak tadyhle je vidět, že tadyhle přišla platba 800 korun, přišla dnes po ránu, a vytvořil se tím status, tady je to párování, to znamená, že k komu se to přiřadilo. Původně to byl nějaký jako reálný uživatel, teď už je to jenom nějaká fiktivní osoba. A tadyhle je vidět,
že se tady ten člověk stal členem ve 4.15 ráno, se to spustilo. A bude členem až do března. A plus je tam vidět ta platba. Pokud je k tomu právo, tak se dá samozřejmě upravovat. Tak znamená, že ten člověk má tam ten uživatelský účet a potom, když se stane nějaká událost, která mu ten status jako garantuje, tak se mu to vytvoří. Jenom ty statusy, které se platí, se dělají sami. Člen posilovna, to se dá platit i dohromady, on se to pozná, udělá se oba. Potom internet, to třeba má tady přiřazená vedoucí kole, tím, aby mohla používat připojení k internetu. Asi mě zajímavého není. A základní členství, to pak zase člověka opravdu jenom nějakým vstupům na kartový systém. Tak, tady je vypsáno, co o tom uživateli chceme, když ho registrujeme. Potom ty modely, to k tomu už jsem se dostal. Logujeme to všechno a potom tam máme takovou zvláštní funkci, která se jmenuje detekce podezřelých osob. A to si můžeme ukázat. Tady se budeme detekovat jenom ty anonymizovaný. A když si tam zobrazí statusy, tak se mi tam zobrazí, jaký mají status. A když tam najdu někoho, kdo je podezřelý, tak tam bude takový vykřičník. A nevím, jestli to bude úplně v tomhle, když jsou ty lidi takhle nově a ještě anonymně. Jo, tadyhle nějaký vykřičník. To znamená, že tenhle ten uživatel má jenom status Cisco a nemá žádný další. A ještě, že má nastavený pokoj 1. Pokud splní nějakou z těchto těch řádek, tak to znamená, že je podezřelý, že má třeba posilovnu nebo je členem, ale nemá přiřazený žádný rozhraní, má věk, který jsme neočekávali, nebo má příliš počítačů, ale je tam jedna výjimka, která tam ještě napsaná není, a není admin. Pokud je admin, tak se jako podezřelý nestává. Protože pak bychom byli podezřelí všichni a to pak by ztrácelo úplně ten princip, který to původně mělo mít. Tak jak tedy probíhá registrace člena? Tam něco zkusíme potom zaregistrovat. První krok je, že tam vložíme údaje. Znamená, že se přihlásí registrátor a dá tam třeba, já to zase zvětším, aby tam bude co vidět. Jara Zimmermann. Vyplní se uživatelské jméno podle nějakého pravidla. Dá se to pak upravovat. Zadá se e-mail. Heslo, to zatím úplně není dořešení, to heslo se nikdy nepoužívá. Takže až pak se začne používat, tak počítáme s tím, že nikdo z těch uživatelů to heslo už vidět nebude. Takže se budou generovat znova. Ukládáme je. Dokonce slouží k tomu přihlášení do toho systému. Já si třeba své heslo pamatuju. Ty lidi pak se můžou přihlásit a podívat se na ty platby a podobně, ale nevyžadujeme to nikde jinde od uživatelů. On ho nevidí. Tam jako, on ho registruje a to heslo se napíše na tom počítači, na kterém se registruje. Takže keylogger, přesně tak. Nicméně, ono pak se to naráží takový problém, když přijde člověk a řekne, co to je, tak pak je jednodušší mu tam takové to heslo nějak natřískat a vůbec s tím jako neobtěžovat. Až se třeba najde někdo, kdo by chtěl tady zprovoznit rádius, tak asi bude dávat smysl ty hesla změnit, případně těm lidem je nějak předat. Potom se tam zadává identifikace, to číslo, rodní číslo se validuje a já si náhodou pamatuju, že všechny jedničky 6 je validní rodní číslo. A pak se nastavuje pokoj. Tam nic zajímavého není, akorát když ten člověk nemá nastavený pokoj, čili je bezdomovec, tak mu to nedává nějaký práva, například, že ho to nepustí na kole a podobně. Tak, teď vidíte, že se to uložilo, hned se mi otevřela ta stránka, kde můžu ty lidi přidat. To je ten první krok, že ten registrátor tam vloží ty údaje. Potom ten člověk tou registrací dle stanov klubu Buben se stává, dostane člen nový, který dostane status nový, který je na 14 dní a opravňuje ho k tomu, že může používat všechny ty výhody, jako kdyby byl člen. Dotaz? Tak potom se můžeme podívat mimo záznam. Ale myslím si, že tam bude pokoj číslo 1. To jsem neřekl. Tady vidíte, že třeba tím, že jsem tam dal to rodní číslo, tak ono se validovalo, že jako sedí tam všechny ty kontrolní součty i tady u toho čísla, ale vyplývá z toho, že jsem se narodil někdy v roce 1911. Čili mi to napsalo, že jsem podezřelý, že mám vysoký věk.
To já napsal jenom mě, tomu člověku se pak jako nepíše, ale jako jsi moc starý, asi by se měl odstěhovat, to se mi nepíše. Ale to pak slouží jako k detekcím, že tam třeba někdo chodí do toho klubu jen tak jako třeba používat internet nebo posilovnu a tak podobně. Tak. Potom supervist, která v Boxu nebyla, tady se poměrně jako docela dobře používá, že tomu člověku přijde e-mail, který je česky a anglicky a je tam napsáno, co má zaplatit, jaký má svoje ID, jako ten variabilní symbol a podobně. Já to zkusím najít. Můžem se na to podívat. Jo, registration. Ten e-mail vypadá nějak takhle. Se mu poděkuje a vypíšou se mu tam všechny údaje, které jsou potřeba k tomu, aby se mohl stát členem klubu. A máme to i anglicky. Ruskou verzi zatím neplánujeme. Plus ještě tomu člověku přijde druhý e-mail, který říká status change, že mu byl přidělen status nový a bla bla bla. A pak mu to napíše, dokdy má možnost používat připojení k internetu. Tak. Potom, co ten člověk zaplatí, čili na účet klubu přijde ta stanovená částka, která má přijít, tak se mu přiřadí status člen a stává se členem. To přináší jeden problém, když třeba někdo zaplatí, jako, že má klub rád, tak zaplatí víc, třeba místo 800 korun zaplatí 810 korun a podobně, což se stává poměrně často, tak pak jako jediná taková jako možnost, jak to vyřešit, je buď mu ty peníze vrátit a poslat to znovu a ten systém to zaregistruje, a nebo mu ty peníze upravit, což už není úplně triviální úprava, třeba registrátor to dělat nemůže. Tak. Potom, jak načítáme platby, když jsme používali ještě jinou banku, tak to byl poměrně problém, protože tam dávali takový vtipný formáty čísel, takže třeba v XML-kovém API formátovali čísla, které byly větší jak 10 000 s mezerou, že tam bylo jako mezera mezi tisícema a podobně, což já bych v API úplně dělat, tak asi nechtěl. A ještě se jim docela často stávalo to, že to APIčko vrátilo 302 permanently moved na nějakou privátní adresu, takže to jako... A mě vždycky přišel v noci e-mail, když oni tam dělali takovéhle věci, tak... Teď už to funguje trošku líp, že to načítáme v JSON a líp se to validuje. Platby párujeme podle variabilních symbolů a funguje to jako rake tasky, to znamená, že se ten task pustí jednou, myslím, že tady se to pouští každou 15. minutu. Já teď budu mít uvědomit, jak se to pouští. A každou 15. minutu všech hodin, ve všech dnech a pořád. Běží to úplně jednoduše kronem v tom virtuálu, který se stará o ten informační systém. Dotaz? Jednou za hodinu. Takhle to je přesně, díky. Každou 15. minutu v hodině, tak jsem... Díky. A to funguje docela pěkně, bohužel to funguje do té doby, než někdo dokáže zaplatit. Když zaplatí špatně, tak to nás také netrápí. Ten variabilní symbol upravíme. Jsme, když někdo zaplatí za jiného člověka, z toho se vytvoří ten status, protože to je jako validní platba, to znamená, že mají špatně variabilní symbol, tak když se z toho vytvoří ten status, přidělí se IP adresa, tak už prostě tu platbu upravit nemůžeme, protože by se nám celý ten chain zhroutil. Takže to pak se musí řešit nějak, že se to celý všechno jako zrevokuje, ukončí se ta platnost a vrátí se to zpátky. Nicméně jako umíme dělat i to, že třeba ty statusy nejsou navázané na tu platbu, ale pak je v tom trošku bordel, nedá se to zpátky takhle hezky hledat. Tak, druhá věc, kterou je potřeba řešit, je, aby ten informační systém uměl říct té síti, koho má připojit a koho připojit nemá. Tady ta síť není úplně složitá, takže máme nějaký jeden uplink, který vede na fail, 15 accessových switchů, nějaký APčka a používáme tady NAT NQM. To znamená, že tady všechny moje počítače a telefony a všechny věci mají IP adresu 10.143.0 a něco. A všechny moje zařízení se natují pod jednu adresu ven. Konkrétně tuhle. Já jsem tam nešel dávat někoho cizího, tahle je moje, takže když vás bude jako útočit někdo tato IP adresa, tak je to tady ode mě z toho klubu ven. A já nevím, jakou mám adresu. Jo. Takže
A ani neupravujeme DNS záznamy, protože to po nás nikdo úplně nechtěl. A šeskovou jsem tam mít úplně nepotřeboval. Nevadí, tak na tom to neukážu. A tady nahoře je vidět, že mám 10, 140, 33, 5. A tady to někdo ukazuje čtyřkovou. Jo, vlastně. Jo, takže vidíte, že je úplně jako nekecám. Má to i nějaký DNS záznam. Nicméně ten DNS záznam je nějaký generický, který říká, já nevím, IP 104.33 nebo tak nějak. Takže to nepotřebujeme dynamicky měnit. Takže celý ten trik té sítě je, že pouštíme dva skripty, který se jmenuje iptables.rb a dhcp.rb. Ty, které budou trošku nějak čitelnější, tak si tady zkusíme projít. Ty hesla jsem naštěstí umazal, než jsem to připravoval. Které jsou jako poměrně docela jednoduchý. Zrovna tenhle ten DHCP, ten je fakt jednoduchý. Ten si tady nadefinuje nějaký, tak aby to bylo trošku víc vidět. Jo. Nějakou třídu na načítání toho APIčka, potom to načteme a úplně jednoduše se to projde. Pokud to má MAC adresu, IP adresu, tak se z toho vygeneruje takovýhle řádek, který vypadá takhle. A pokud vám to povědomí, tak takhle se dělají statický lízy v DHCP serveru, nic dalšího tam není. Takže ten server ví, jaký MAC adresa má IP adresu přiřadit a jiným to nepřiřadí. Potom počkáme náhodně nějaký náhodný čas kolem 10 vteřin maximálně a ten DHCP server se otočí a vrátí se ten stav, který to provedlo. Takže zase nic složitýho. Tenhle skript je fakt jednoduchý. A pak druhý, který potřebujeme, ten už tak úplně krásně jednoduchý není. Který na začátku funguje stejně, no a pak to začíná být tak trošku pekelnější. Ale to peklo pokračuje. Tohle to dělá jenom to, že to vezme záznamy v IP tables. Konkrétně tenhle ten chain. Který říká spojení IP adresa, MAC adresa a ověřuje, že to tam fakt sedí. Pak ty IP table jsou nějak ještě postavení, že když to neprojde, tak se to někam přepíše a podobně. Ale v zásadě to... Dotaz, díky. Ještě se chci zeptat, proč tam slípuješ na náhodný čas a ne prostě na nějaký pevný. No, taky jsem se zamyslel, že jsem to viděl. Asi proto, abyste mi to nesynchronizovali, abyste mi to nepouštěl najednou, protože ty skripty se pouští najednou. A ještě to fungovalo tak, že ty DHCP servery dřív běžely dva. A není úplně chytrý, když tam ty DHCP servery jsou dva, tak není úplně chytrý je reloadovat najednou. Takže proto tam bylo to sleep 10, teď už by to úplně tak třeba nebylo. Vnáší to do toho náhodnost, aby to bylo hezčí. A ty IP tables fungují, že to umí dělat změny. To znamená, že si to načte ten MAC list, který je dlouhatánský, a zjistí, co to má umazat, předělat, upravit a pak ty IP tables pravidla aplikuje. Proto je to takový trošku složitější. A teď jak to jako... Používá se na Netlink? Ne, je to úplně jeden z prostý dlouhý chain, kde to je všechno nastrkaný. Máme tam, jmenuje se to ulog. Net, můžeme se na to podívat, přiznám, že si to z hlavy nepamatuju. Fprobe se to jmenuje, fprobe ulog. Že pak tam máme chain, který se jmenuje ulog accept, který provede, že to strčí, to nějak neformátoval, bohužel to asi líp nepůjde, který to strčí do toho démona, který si to vezme a potom to pošle na to netflow. Že místo všude, místo accept, je tam ulog accept. Tak a ještě je potřeba nějak jako z toho systému to nějak rozumně předat té síti. A to dřív fungovalo tak, že jsme to pouštěli každou pátou minutu v hodině. Teď už to pouštíme jenom každou 30. minutu v hodině, protože jsme to vymysleli tak jako trošičku líp, že máme after commit hook v tom modelu, který ještě uhne do Jenkinsu a Jenkins provede nějaký Ansible tag. To vám tady ukážu, jak to vypadá. V Ansible jsou ty akce definované, že ta celá síť, všechny ty démony jsou v Ansible, takže se to dá docela jednoduše nahazovat. A potom je tady
jeden tag, který se jmenuje Reconfigure, který právě provede to, že tam spustí ty servery, otočí to. A pokud mi to půjde. No, Java, no, to chvíli trvá. A který funguje tak, že to naklonuje repozitář s těma všema nastaveníma a spustí to tohle. A tenhle příkaz zajistí to, že se připojí na ty servery, kde to zrovna běží a štoukne do těch démonů, aby to něco udělalo. Když jsme to zkoušeli, tak to trvá asi tak 33 vteřin, než od té doby, když si člověk zaregistruje IP adresu, respektive MAC adresu, tak do té doby, než mu začne chodit ten internet, když to tam probublá všude, tak to je asi 30 vteřin. Dotaz, díky. Když byste přišli od této bázy, tak jste schopni všechny ty údaje vytáhnout z Gitu? Ne, v Gitu to není. V Gitu jsou jenom ty skripty, který spouští, který se tam nasazují na ty servery. Potom se pustí do hcp.rb, který si to vytáhne z toho informačního systému. Žádný data tam nejsou, dokonce tam nejsou ani hesla, to ví jenom ten Jenkins. Ale ta záloha se dumpuje, tuším, jednou za nějaký, ten model se dumpuje jednou za čas a nalývá se to do cestnetu. A když jim to zrovna funguje, tak máme tu zálohu jinde. To já nevím, jestli tady se někde dá najít, jak dlouho to běželo. Celý ten task trvá nějakých jako desítky vteřin. No, 55 vteřin, protože se to zrovna flákalo. Takže teď úplně není potřeba ty skripty pouštět až tak často. Těch 30 minut je tam taková ochrana, kdyby náhodou ten Jenkins se něco stalo. On běží v Dockeru, je to takový ještě zamotanější, takže se může stát, že třeba nefunguje. Takže proto tam je ten cron a úplně jsem to nechtěl vyřadit všechno. Tak, teď se dostávám k tomu kartovému systému. Teď to funguje tak, že tam je jakýsi systém, který poměrně jako pár let už tam funguje. A bohužel ta databáze je tak jako složitě navržená, že dělat tam ty synchronizace jako v těch IP tables by bylo strašně složitý. Takže to funguje teď tak, že každou nultou minutu v hodině se udělá dump té databáze a nahradí se tam ta databáze. Což je to nejhorší řešení, jaký se dá udělat, protože jako lidi musí čekat hodinu a ještě po dobu, kdy se to tam dělá ten flash a pak se to tam všechno naleje, tak ten kartový systém nefunguje. Nicméně pracujeme na trošku lepším systému, k tomu se dostanu o tom potom. A tady jsou nastavení tak máme nastavení přístupy, to znamená, že člověk třeba člen, tak může na kolej a do studovny ho to pustí, do posilovny a podobně. A pokud je admin, tak ho to pustí všude. Jo. Tak to má být. Ale ten systém fakt vypadá strašně, vypadá konkrétně takhle. A chudák paní vrátná to musí každých jako poměrně dost často chodit rebootovat. To se dělá tím tlačítkem, že to vypne a zapne. Není k tomu žádná dokumentace, když se to zasekne, tak na to nikdo nepřijde, protože to je takový něco. Takže pracujeme na něčem lepším, respektive už se to poměrně docela pohlo, co se jmenuje Katy. A tady Pavel vyrobil takový shield na Raspberry. Já doufám, že to tam je vidět, protože to jsem fakt vám chtěl ukázat, to se mi fakt líbí. A celý se to napájí poečkem, takže k tomu Raspberry vede jenom jeden Ethernet. Tady se zapojí dvě čtečky, vnitřní a vnější. Tady se tuším zapojí zámek a ono se to umí spouštět to relátko podle toho systému, takže pak už to je navržený tak, že se to zeptá informačního systému a ten řekne, jestli toho člověka se má pustit nebo ne. Což je super, protože pak dostaneme ty data hned a dokážeme nad tím dělat další zajímavé věci. Jako třeba, že je tam pustíme v dávkách. Že mu to řekne, tak jo, tak si tady seš, najdi si kamaráda, pak ve dvou vás tam pustíme, abyste si tady mohli pokecat. Nebo kamarádku v lepším případě samozřejmě. Ale je to všechno na GitHubu, včetně toho shieldu, tak kdybyste s tím chtěli pomoct nebo použít to, tak tady je ta adresa. Fakt se mi to líbí, tohoto dopadne ještě jako fakt dobře. Tak, máme i další věc, což se jmenuje Buben Info. A to je aplikace. Já jsem vám to plánoval ukázat, ale zrovna úplně jako na telefonu mi to nefunguje. Ne, že by ta aplikace nefungovala, ale já ten telefon nemám zaregistrovaný v klubu, protože nejsem člen, takže mi to akorát napíše, nejste členem klubu, zaregistrujte se tady a tady. Ale tady členové si to můžou stáhnout a když jsou připojení přes naší síť, tak jim to vypíše nějaký takový základní informace. Umí to ukazovat, co se tady děje, nějaký zprávy, akce a tak. V budoucím release to bude umět posílat ty informace. Tak, co s tím plánujeme dál? Rozhodně je potřeba nasadit Katy co nejdřív, protože to vypadá fakt dobře.
Já mám možná ještě někde další fotku, se pak můžeme ukázat. Je potřeba dokončit API, aby se tím všechny ty akce, které jsem vám ukazoval, dali dělat nějak jako líp než těma skriptama, případně i tou aplikací. Spolupráce s Bubovem Info, jo, k tomu jsem se ještě nedostal, ještě skočím takhle zpátky, pardon. Ještě jedna věc, to, co ukazuje Bube, ta aplikace Bubovem Info, tak to samé je tady vidět na Captive portálu. Ukazuje to statusy, akorát pak, když ta aplikace si to takhle hezky vytahuje z JSONu, nic složitějšího tam není. No, já mám těch MAC adres trošku víc, takže to tam je trošku delší. Dotaz, díky. Všechno tam ještě QR kód, ono to je tam číslo účtu, nějaká poznámka, variabilní symbol a je tam nějaký takový ten formát, aby to uměl přečíst aplikace na platby, takže mám tam ještě nalepeno něco dalšího. Já si myslím, že tam je URL hlavně, že to vlastně de facto... URL tam není. Ale díky za to, podíváme se na to. Jakože by si mi zaplatil členství. Já myslím, že bude jednodušší si to najít v Kristin. Aspoň bude vidět, že nevím, kde se to tam dělá. A jo, bude to v kontroléru. Jo, strká se do toho číslo účtu, na který se to má platit. Výši té platby, variabilní symbol a nějaká zpráva. Takže je tam moje jméno. A možná, že tady to size by se dala zmenšit, ale defaultní ta vlastnost, která tam je, byla v 4 a do toho se to nevejde. Je to nějaký standard, je to udělaný z toho. Je ten QR kód poměrně velký. Ale tady je takový vtipný, tady to tlačítko aktivovat a deaktivovat. To nefunguje zatím a pravděpodobně to nikdy fungovat nebude. To mělo sloužit k tomu, aby ty lidi, protože starý Bugs jim dovoloval vždycky jenom jedno zařízení. Že když měl člověk telefon, tak měl smůlu. Tenhle systém lidem dovolí zařízení kolik, respektive dvě, pokud to udůvodní počet potřebuje víc, tak i větší počet. A my jsme se obávali toho, že pak se najdou spořivější členové, kteří si zaplatí to členství jednou a pak všichni třeba čtyři si tam zadají čtyři zařízení. Nicméně úplně se to nestalo, takže když se kouknu na ten reálný systém, tak vidíte, že máme využito 431 adres a ten počet členů nám nějak jako výrazně neklesá. Takže nemá cenu tam implementovat něco, co by jim to jako, co by si ty lidi museli přepínat ty připojení a takovýhle věci, takže proto tam jsou tyhle klikací tlačítka. Ještě jedna věc, to je strašně důležitý, tady je ve velkém kontroleru. To je jako nejdůležitější věc celého toho systému, je implementování to převlíkání. To zatím bylo tajný, to nikdo neviděl, to jste první, kdo to viděl, jak se to vyrábí a jak se to tam mění. No, to jsou moje narozeniny a založení klubu Tech SU, tohle. Takže můžete to zkusit 36. nebo 15.1. Tak 15.1. bude nejblíž. A co je mezi 10. a 15. únorem? Počkej, kde jsem to měl? To bylo nějaký prezident studentské unie zvolený. Takže tam je zase speciální oblek. Michale, je tam tvoje hlava. To by mělo být odhlebat. Já myslím, že to bylo takhle. Jo, v desátku, to máš pravdu. A ještě jedna věc, která nám tam chybí k dodělání, je přesně to, co jsem mluvil, a to je o těch, já to ukážu na tom, no, naživím asi úplně radši ne, ale to je to prodlužování statusu. A tam je problém v tom, že všem lidem najednou skončí ten status. To znamená, že všem se ty adresy odeberou a zase jako v dalším tom běhu, což je jako během pár minut, se jim zase ty adresy přidají. Nicméně ty adresy se jim přidají jiný, protože se to samozřejmě bere z toho půlu tak nějak pseudonáhodně.
Takže to vždycky jednou za rok dělá, dvakrát za rok dělá poměrně jako nepořádek v těch DHCP serverech, protože oni ty lízy se s tím úplně nesetkají. A některý ty klienti v DHCP fungují tak, že řeknou, já mám tuhle IP adresu, server mu řekne jinou a mu řekne, nevadí, já mám tuhle IP adresu a je platná. Což ten DHCP protokol fakt jako dovoluje, takže to je potřeba doprogramovat, aby se ty členství jenom prodlužovaly a ty adresy byly jako taky persistentnější. Tak já vám děkuju za pozornost. Jestli máte nějaké dotazy, tak vám je rád odpovím na tom testovacím systému, do ostrýho nepolezem. A potom, kdy budete chtít, tak se můžeme podívat nahoru do serverovny, kde je vidět, co to všechno konfiguruje, jak to tam vypadá. Já jsem zeptal k tomu notování. Jestli jste zeptal, že má nějakou svou lomeno 24 síť, které má zařízení a napojuje se ze veřejku. Přesně tak. Jak řešíš z default gateway pro toho uživatele? To máš ne, ono to funguje, oni jsou v jedný lomeno 15 adrese. Takže to je jenom jako rozsah, to není, není síť. Tím je to vyřešený, protože všichni mají jednu stejnou. Je to jedna velká VLAN, no. Takhle to tady bylo. Je to jedna velká VLAN na číslo 1. Takhle to tady bylo historicky, my se trošku přesouváme, ale tam je problém s tím, že já umím ty switche nakonfigurovat jako automaticky, ale neumím třeba automaticky updatenout iOS. Protože to jako se mi dělat úplně nechce. A ty iOSy, co tam máme teď, tak třeba neumí RA guard. A nechce se nám to úplně předělávat, až pak v rámci, když budeme urovnávat kabeláž, tak ty VLANy předěláme, aby to dávalo tak nějak víc smysl. Takže to je to teď jedna velká L2 síť. No? No, to se řeší tak, že v tom RADVD je nastavená moje MAC adresa jediným, kterým se to propaguje. Protože právě z toho důvodu, že nemáme RA guard, tak to do té sítě pouštět úplně nechci. A šeskové adresy tam jsou připravené. Tady, jak máme, to tady nebude vidět. Tam jsem to, myslím, v tom výpisu ani nedával. Až se mi tady rozmyslí ten docker pod tím, tak se to rozběhne. Takže teď to vůbec vyřešené není. Vůbec to neřešíme dál. Zkoušel to stránovské řešení, třeba na používat ten DHCP6, server se v Python. Třeba tam to fungovalo, když právě, že jsem musel mě ten kod nejdřív opravit, protože backovky, stavili nějaké vlastně na backovky, že to umožňuje přidělovat adresu i podle back adres klienta, tam by se měla nějaká chyba. Ale on se dá použít do HCP, že jo? Měl se pull request? Zatím se to neměl čas opravovat. To je asi tak půl roku zpátky. Já nevím, Fork nevím, kde je. Ten Strahovský je Fork už mnohem větší než ten originální. Jakože se to víc rozdělal než ten originální. Ne, to je naše speciální verze, teď jsme vycházeli 90% klíčů, to je potřeba. No, jasně, no. A funguje. Tenhle systém taky, no. Můžu mít na tu databázi. Povídej. Těch čteček. Nešlo by celá to věc dělat takový na transakci v databázi. Protože když databázi děláš transakce, asi tak přichází jednou z toho do druhého. To znamená, že by si nebyl ten stát. Jasně, já bych... Lidi se dostanou dovnitř. Já bych to mohl udělat úplně v pohodě, že bych jenom zase udělal to jako fungují ty IP tables, že bych zjistil, co mám upravit a pak by to byly jako dvě transakce maximálně, kdybych to dělal blbě. Ale ta databáze je fakt pekelná, takže se mi to úplně nechtělo řešit. A když jsme to nasazovali, tak to bylo tak trošku narychlo. Já jsem pak dva dny předtím nespal, takže úplně na to nebylo. A teď ten nový systém, já jsem to chtěl tak někde ukázat, ten tam má model, který se jmenuje Penetration a Reader. Tím, že už tohoto všechno odpadá, není to třeba řešit, no, že tam to bude pak všechno přes to APIčko. No, co jsem říkal, teď opravdu ty čísla karet vlastně tady to svůj jenom ty IDčka. Ano, to je šova s tím vlastním systémem. Když jsme třeba docela řešili, a pak jsme se rozhodli ten šova, přece jenom nás bude zkazu na to, že bude tak s tím IDčkem. No jasně, hašovat bychom to mohli, no. Otázka, jestli ta informace je až tak privátní, abychom ji museli schovávat. Asi bychom je mohli nějak hašovat, no. Otázka, my jsme se potřebovali zhašovat stejně v těch čečkách, no. A pak posílá haš, vlastně. Já jsem si myslím i s Adamem o tom bavil.
Teď to nehashujeme, protože ten aktuální systém, který tam je teď, tak fakt jako toto vytahuje z toho všechno přímo. Je tam nějaký bcrypt. No jasně, MD5, ne. Můžeme se... My tam právě radius nemáme, takže to úplně zatím řešit nepotřebujeme. A někde to tady nejdem. Tenhle ten provider dělal, že nějaký bcrypt tam je pod tím. Radius potom podobný řešení jako je do roamu. To je otázka, no. Já pořád doufám, že se najde implementace, která bude používat nějaký rozumnější hashování než Modo 5. Tak já nevím, můžete představit to. No, vím, no. Já si úplně neukážu představit, že bychom těm lidem tady dávali certifikáty. Radius byl jeden z důvodů, proč ty hesla předtím byly nešifrovaný. Protože se jako zašifrovali do toho formátu, kam byly třeba, a pak se nahrály ty databáze. Třeba na postavečnou věku si klientu posílá ty hesla, defaultně zkouší RS chat, že? A teď máš novější verze Windows mají TLS, což je vlastně plus minus to samý, tedy je to něco jako prostě TLS, kterou se vytvoří a v tom se pošle to heslo. A ten TLS umí to heslo v tom tunelu přenést i nešifrovaně, takže je možný tam použít třeba i ten back, ale pravdu je, že s většinou klientů... Otázka je, jestli já bych ty hesla chtěl dostávat, budeme šifrovaně, no. Já vím, no. Pravdu je, že s většinou klientů je proto, že prostě tam ten MSČB výchozí a tam se to nějak těžko ješuje jinak. No, jako předtím to fungovalo tak, z toho starého Buxu, že se fakt vzala ta databáze a jednou za nějaký čas se upravila do toho formátu toho rádiusa a nasypala se tam zase. Takže to jsem úplně dělat fakt nechtěl, takže třeba se najde nějaká nadějná duše, která to přepíše, ten systém upraví tak, aby se ten rádius dá používat. No. MAC adresu. Tady se... Přesně tak. Už jeho na kabelu. Já myslím, že bychom mohli ukončit záznam a potom debatě pokračovat bez záznamu.